Ahojte, tady je opět Benny Alkero a vítejte u dalšího dílu z série, no, z hry 13. Minule jsme dokončili misi tady v tomhle dole, někde v tomhle údolí. A no, my jsme neskončili tady, my jsme skončili tady někde na té plošince a je. No, bazuku, bude. No a pokračujeme teda dál, no. Teď se musíme dostat k Johnsonovi a vezmeme si asi na ně bazuku. Hop. Nestihl jsem. Nevadí, zkusíme odstřelit ze zhora. Jak jsem si minule zase stížil obtížnost, tak je to docela... Ještě jedna. Tak je to docela zase hardcore. Není to hardcore. A já střílečku moc nehraju, jako. Ale ten bude s tou bazukou. Je po něm. Další. Trefil. Ty ho střílíš po letadlech nebo co? No jo, jeden. Druhý. Ale jak to je střílí, tak byl druhý, třetí, krása. Sniper ním jde, teda. No, od tadyhle bych asi nesnajpře. Ale mohl bych si přebít. Jak to, že mám moc toho střeliva? 8. Se střelíme ptáčka nějaký, dobrý. Tak, nějakýho jsem myslel, že se střelíme. My se na ně vezmeme AK. A můžeme jít tady tohle ještě severnou zbraní. A tady jako nic není, jo, už dál. Hele, jdu. Ale do toho se nejde jít. To je jako lékarnička by se tam tady mohla. Ale máme dvě ty a dvě ty, to je dobrý. Nevadí, jdeme s AKčkem. No co, střelku s AKčkem jdeme. Jo! Má on bazuku? Tak, dobrý, sniper. A jako dolů mám tě, no tak jdeme dolů, ne? A mám docela strach, abych se nezranil moc. To nemá bazuku. A je. Sakra. Taky. Jako. Co si myslí? Že tady bude jako tady běhat s bazukou a ničit tady krásnou přírodu nebo co? No, doufám, že ne. Pojď sem, psu, přesně tohle. Tak jo, no. Tak. Já teďka musím asi nahoru, co? Hop. Akorát já mám takový pocit, že nenahrávám, takže to by byl trochu fail. Senko, co? No nic, počkat, tamhle jsem něco viděl, jo jo. Tam hned doběhneme a já vás možná na minutku nebo ještě na minutku stopnu. A, jo, to jsme přišli. A podíváme se, jestli nahrávám. Takže menší střih. Takže jo, takže nahrávám a můžeme pokračovat směle dál. Tam se asi nedostanu, co? Nevadí. Takže jo, asi si vezmeme. Káčko si ze zemu ještě nepoužil a to pořád říkám, že ho použiju. Hele, tam běží. Sem. Sakra. Čekejte, já mám nápad. Hele, to na to je. On se netrefí na takovou vzdálenost. Teda doufám. No a mám jako lékárnička. Myslím, že jeden. Ty, já tady budu chodit jenom se sniperem, ale já i tady budu sniperit. Druhej. Tady má Broxnu. Proto. Tak jo, ale máme 50 životů. Je umysl víc střelů. Tady bude s AKčkem. Tamhle taky. Tamhle taky. Otem! Promiňte, jestli máte sluchátka. Hop, hezky. Jump it to me. A je. Další. To je moje nejoblíbenější zbraň. Hele, počkat, a kudy teď? Já jsem chtěl jenom sejmout. Jak to mohu vzít tamhle tudy, co? To pěkně. Zkusit to dolů. No je dobrý, ale já se nechci zabít. Jsiš tam? Nejsiš tam. Zachytný bod. Konečně. Takhle sklouznu po ty stěně zase.
Ale tu ještě byl. Pojď, krása. Krása, takhle se mi to líbí. Dobře. Jdu dokonce v lékárnu. Oho, vylečen. Teda skoro. Tak jo, kudy teď? Co si mi pšiknout? Co na to mám asi říct? Já ne! Ty jo, dobrý, já už si myslím, že jsem mrtvej. Dobrý, ale máme střelivo. To skoro, už jsem myslel, že ne. Letadlo. Hezky, poletíme. Co to bude? Concorde? Hej, hej. Krása. Teďka asi semka, nebo... Tam to půjdem semka. Ne, dolů! Na bazuku, kde je? Už není. Taky není. Ještě někdo? Vím lékárnu. A je. Tady někdo bude. Pojď, vylez. Ahoj, odkaď. Už není. Jsi tudy? Ne. Asi jo. Počkej, můžeme to zkusit, jo, ale já už si vezmu to AKčko, protože jsme někde v prostoru. Lékárna, krása. Počkej, mám ještě jednu. Ale máme dvě dokonce, tak ještě jednu. Dobrý. Tak teďka půjdeme. Teďka půjdeme, kam půjdeme? Já se chtěl podívat, synko, co to tady je. A je. Asi Němci něco. Tak jdeme, tam vidím žebřík. Jožiš, ty jsi... To už mi nedělej, kamaráde, jo? Ty jo, chci zabít. Ale kudy teď, už jsme skoro nahoře. Můžeme to vzít tudy. Vezmeme to tudy, vezmeme to tudy, hele jo. Tam nevidím nikoho. Tam někdo byl. Překvapí mě dozadu, jo. Oh, oh! Maj za to. To se můžu vylečit. Tak jo, ale půjdeme senka. Tak jo, co tady? Ah, oh, indiánský pohřebiště. Uštěpy. Jo, ty máte zabíjet, to by byla sranda, co? Up. Běžíme, běžíme, běžíme. Tak budiště. Hele, letadílko. Je na ovládání. To mohlo být sranda? Jo, raket. A je, to je tamhle. Hop, hop. Je po něm. Tak jo, kudy se do toho nastupuje? Jen znova, kudy? Hezky, dobré, kudy? Hele, takhle asi. Tak, Jones, zase vám nebudu do toho kecat. I feel like I've spent 3 months inside a tin can. Okay. What do you say we hop on down to Mexico, Captain? Margaritas on the beach? More like Rangers and Red Berets. Tighten up your panties, we're going supersonic. Vypadá, jak to letadlo ze San Andreas. Colonel McCall runs the SPADS training camp, and Kim suspects he's part of the conspiracy. He won't be running into many intellectuals down there. Mostly black ops, knuckle draggers. This could be another one of that blonde's con jobs. I trust her. Uh-huh. You save her life, and she splits. Jealous, Major? Just get in the damn boat. No, to letadlo ale fakt vypadalo jak z GTAčka. Tak co tu máme? Pistolku. A z toho. Čekaj, cože tu máme za úkoly. Vniknout do tábora SPADS a nesmí vás odhalit. Aha. Takže jo. Asi nic nebylo. Ale jako, asi počítám s tím, že když mě uvidí to světlo. Kudy, tamhle tudy. Když mě uvidí to světlo, takže asi to bude špatný, co? To nevidí tu díru v tom plotě? Jsem blbý, počká, se ještě vynoří. Nádech! A držet!
Jako již... A je, jdeme na špatnou stranu, hele. A je, sakra, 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 sakra. Jo, dobrý, tady je. Je taky něco. A už to začíná blíkat. Jo, nemusím držet mluvený. Dobrý. Dobrý, já se to zesím. Dobrý, asi půjdou pryč. Tak já si tady tu druhou vylezu, co? A už to zavřeli. Takže jdem. A vlastně nechci střílet, protože já si tady budu. Že mě jako... Já moc ty mise, kde mě nesmí odhalit. Pomocí tohodle. Tak moc jako nemusím, ale... A je. Tak kam to chceš, kamarády? Mezi oči, za oči, nebo kam? Půjdeš, nebo jenom projdeš? Nebo nepůjdeš? Je po něm. To já jsem musel být potichu, aby mě neslyšel. Jdeme dolů. Tak jo, máme 20... A tudy asi... Jo, tamhle tudy. Aha, já myslím, že se otevřelo tohle. Nádech. Plaveme dál. Je dobrý, tady se to... To je dobrý, jaký dveře chci jaký do pokoje přijmu. Jo, tady asi další nádech, jo. A zase si nám tohle... Jo. Tak dejchej. Ponorka. A teď jsme řídili stíhačku, že bychom řídili i ponorku? To ne. Jasně, tak my plaveme asi dál, co jsme se nadechli. Hop, a plaveme dál. Já plavu dál. Svojí zbraní držím v rukou. No, možná víte, z čeho to je. Tak mi to můžete napsat do komentů. Teda, tohle byla jenom parodie na to. Oh. Vyzkoušíme si naši novou zbraň. Kuš. Chudák. Skoro by mě se trefil. Jo, on se otočil. To je to dobrý. Jdem. Tarzan. Čekaj, jak se to vypíná. Dobrý. Fuj. Jsem se vyklí, že nevím, jak to... Jak se to opustím. Tarzan. Dobrý. To jsem já, to jsem já. Mongus. To poznáte, kdo to je. Takový jeden typoš. Borec. Holohlavej. Zastřelil mě. Jo? Normálně mě zabil. No, buď to poznáte, nebojte. Jak jste to vlastně poznali, to bylo to na začátku. Myslím, nevím. Potom se podíváme na dokumenty. Tohle je Mekka. Tak odchází. Ale ten vrtulník chci, ten je dobrý, že jo? Díkej. Asi další větrac šachta, že jo? A větrac šachtou chodí jenom tajní agenti. Nevadí. Musel jsi tam skákat! Jsi tam prostě musel skočit, že jo? No, aspoň je úroveň splněna. Kolik máme? Takovejch 14 minut zhruba. No, 13, 14 minut. Steve, no? Čekat, já jsem Steve. Steve! Steve, vás znám taky jedna. Za to hraju zase v jedný hře. Jo, to jsem vysvobodil už. Jason Fly? Jason Fly? Počkej, jsme my, ne? Jo, správně jste pochopili. Jsme Tommy. Akorát já, kdybych mohl dát si pohled zpředu, tak teďka vypadám úplně jinak. Vlastně...
to mám potom, tam je, na konci je příběh, takže... přesně to. No já vám potom na konci ukážu, tam je krása. Nejde odmontovat? Nejde. Jako by to mělo... Si taky zaspíváme, ne? Čekaj, jestli je oknem to dobře. Jo. To jsem se tady sebrat dveřma někdo. Dveřma je to moc složitý. Ne, nemusí na mě koukat. Pořád nás nesmí najít. Diskrétně odstranit SPADS okolí béžového stanu. Ukryt štěnici do stanu plukovníka Meka. Kam jdeš? Tam. Já vím jak na tebe. A, zalez tam. Hej, vidíš? Chuda. Tam je ještě jeden. Tam jde druhej. Taky je po něm. Tak se na to podíváme. No, ne. To není ta meditace asi. Tady vás bylo víc. Tebe až nakonec. No, necháme tě zpívat. Střílíme ho takhle? Jo. Umíš pěkně zpívat, ale... Jako, promiň kamaráde, já nechtěl. Tohle, než tvarice. Oh! Shit! Máš pěkný nohovice. Tak, tohle se nevydařilo. Takže jdeme ještě jednou. Což je ale takovou dálku. Jo, tak jo, no, dobře, mě se vlastně nechce stopovat, já jsem na to ani nechce stříhat. A hlavně mám strašný render. Takže... To je něco... nehoráznýho. To renderuju klidně jako hodinu a něco, jo. Jason Fang. Ty, už jsem to slyšel. Asi před dvouma minutami dělám to jiný. Se na to napijeme. Osvěžující vodička. Buďte, jenom čistá voda. To je nejlepší. Tak jo, tak jdeme na to. Jo. Steve Rohn, the man whose identity I took. Tohle, tohle. A zase, slušní lidi lezou oknem. Sakra. Shit. Kdo to řval? Tak tohle bude trochu riskantnější, vlastně tady nám můžu dát. Jo, tě slyšel. Shit. Takže teď vás stopnu a vyčistím celou tuhle první oblast. Tak jo, tak si dáme menší střih. Zatím. Takže jsem tady. Krásně jsem vyčistil celou tuhle tu oblast. Už. Docela rychle, protože chvátám, nechci, aby ten díl byl moc dlouhý, ale asi bude dlouhý. To nevadí, tady si přibijeme. Ne, tak začnu natáčet, vždycky mě zaškrábe v nose, prostě jako jo, chci se mi pšiknout, ale nechci vám rozervat všechny repráky a tak. Tak se musím ovládat. A tuhle kolo už bych proběhnul co nejrychleji, protože... jsem říkal, že to chci nějak do... Ups. Nějak do... dávat, no, stíhat do 20 minut. Nějak, asi tak. To je takový normální čas, ne? A... no jako, ještě je trochu delší tady ta... Ne. To bouchne krásně. Potom vám to možná ukážu. Možná. Nikdy. Jo. Oh! Záchytný bod. Tak dobrý, no. Čekat máme lékárnu, máme dokonce tři, takže... čekám tady ještě jeden.
Chudák. Jo no, byly tu tři. Co je teďka? Teďka už je s nima stanama, ne? Dobré. Takže... Tak tohle si přečtíte, když tak si to přetočte, jako... Tohle se mu fakt povedlo. A ve kterém stanu spíš? Ve vašem. Já ti kamarády trochu poponesu. Nechci, abys nám tady způsobil moc velký poplach. Už jsem to stopoval jednou a nehodlám to stopovat po druhou. A! Kam jdeš ty? Co si mu toho navěží? Pustení se jmenu. Ale už mám jenom 17 špek. To je trochu... Oh, sakra. Jsem se dělal like. Fuj. Akorát, jak nemám ten mikrofon nějak u pusy, tak to nějak musím vždycky potišovat, takže... Si vyberte, když vám to bude řvat. Takže si budete muset zeslabit počítač, trochu námahy, ale... Jako, jinak dobrý. Bude jenom trošku námahy, nebojte. Jenom trochu zeslabíte počítač, nebo zeslabíte trochu YouTube a... No to půjde. A! Si říkám, že bych tě... Mohl takhle sejmout a tamhle to vzadu sejmu. Dobrý, nevšim si toho. Je slepej. Ano, tohle je ta lokace s těma stanama, o které se tu pořád mluví v úkolech. A tohle je tahle ta lokace. A tady už nám chybí jen tamhle ten borcov. Chápu tě. Já nechci střelit před něho, nebo by mě věděl. Ty mi prostě musíš zdrhnout, že jo? Tak počkej, tak já to vezmu. Je po tobě. Musel jsem ti to oznámit. Nikdo už ti to musel říct. Jde tady blíz. Já tady jako nevím, ale... Jako docela bych chtěl další lékárničku, kdyby tady byla nějaká. A jestli ji teďka náhodou najdu, tak to jako bude fakt... Výborné. Tady nejde nikam, teda jo, jako... Jen tak, by the way. Co bych tam vlastně lezl, že jo, ale... Jako... Nebylo by to vůbec... Hele, tady je. Nebylo by to vůbec špatný. Aha. Operace pouštní bouře. Jasně, že znám. Tam asi moje jedna obrovce na důvodu. Chudák. A teďka nechci jako nějak moc zabíjet, jo, takže... Tam to tělo je uklizený, tam nikdo naleze chudák, ale... Já nechci právě moc... Jako... Jich zabíjet, jako jo. Takže půjdeme trochu potišejc, pomalejc... Nenápadnějc... Tamhle ten bežovej, to. A tamhle ten se měl strašně mutá. Vůbec. Tak jo, tak půjdeme, a já už si hodím pěstičky. A tady ještě může vyběžet. Myslím, oni hlídají se tam, takže já bych musel... Tohle je jako telefon, jo? Jako telefon to nevypadá, ale... Dobře, no. Už to jako je? Píp. Uteč. Vojáci si tam stopnou, jasně. Tak, teď si vyslechneme rozhovor tady těchto těch borců. Ale už vidím, že nahrávám něco přes 23 minut. No jo, zase jsem se napil. Protože já mám úplně sucho v krku, já nejsem vůbec zvyklý jako mluvit při těch hrách. Tady jsem, tady. Ne, dobře, nevidí mě. Číslo 1. Good evening, number 1. President Galbraith still believes in a simulated state. I'll believe I can fly. Jo jo, tak si to přečtěte, jako tohle je zajímavý rozhovor. Number 5. Plan number 5. Number 3. Number 11. Wow. Trefil jsem se.
My men are eager to serve the cause. Excellent. What about number 13? That is Sam! That is Sam! Number 13. Mají tu pěknou postel, že by se vyspal? Asi ne. Oh yeah. Oh, tamhle odešli taky ten výborci. He's even more impatient than his men, isn't he, Colonel? Plukovník, tohle je plukovník, to je generál a tamhle to je... To je nějaký bankéř, no, úředník. Jasně. Že, oni jsou s šestkou skoro stejný, no. Na to tu mám jednu věcičku, ale... Aha. Já už bych mohl sejmout. Ale to jak jsou... No, nejsou blbí, protože tam je jeden blbec. Debil. Promiňte ty slova. Já jsem jinak, ale úplně slušný, jo, takže... Jo, dobrý, už odchází. Tohle to sejmeme za chviličku, anebo radši hned. Radši hned. Bouška nějaká, no jo, Mexiko. Kde seš? Ale chodíš, ne? Dobrý, jdeš. My se na to počkáme, že jo, my máme času dost, jasně. Tenhle díl teda trochu protáhneme na 30 minut. Asi. Že tohle mise je docela dlouhá. Hop. Přímo mezi oči. No, skoro. Ta kamera je nějaká blbá. Ale prošel jsem mu celý mozek. No. Ať vám ukážu debilitu. Ano. Tomuhle se říká opravdu... Opravdu... Opravdová stráž. Zabijou mu kamaráda a on to neřeší. Jasně, co bych se s ním řešil? Akorát ještě mám dojem, že tu je... Jo, tamhle je jeden. Že je tu ještě jeden. Ano, už ho vidím, už ho vidím, už ho vidím. Dostav se. Au, nechci umřít. Ještě je tu jeden. Ten nás jako neslyšel. Tenhle je opravdu zabraný do stráže, jo, takže... Dobrý, já tohle už myslím, že jsou všichni. Jinak jako nechci... Čekám, musím dovnitř. Co tam máme? Důležitý... Ne, kart. Jo, teď jsem mě úplně chápal. Vůbec jsem to nestíhal přečíst. No nevadí, tebe už jsem vylutoval a můžeme jít. Tady už nikdo není, ale máme na to takovou krásnou věcičku na ty naše dokumenty. Tak jo, můžeme jít. Kolik máme? No, hodně, hodně, hodně. A tak, dobře, už jsem zpět, no, tohle byl menší, nikdo myslinka vlezl, zase jako mě musí rušit, takže... Nechtěl jsem to, možná tam něco uslyšíte, ale já to se to pokusím nějak vystřihnout zvukem. Zvuk bych z toho jenom vystříhnul a vy to... Shit! Vy si to vlastně můžete přečíst, že jo, takže... A to z toho vystříhnu ten zvuk, pokud tam bude něco slyšet a... Jinak za střih se omlouvám. A doufám, že natáčím. Vidíme to nějak snadno. Ne, všechno to líp. Tak jo, doufám, že už to budu moc... To neproběhnu, protože tam jsem jednoho viděl. A jeden bod, co? Tady nechodí? Ne. Tak jo, počkat, kolik tu. Chodí tu. Ty umíš skákat, kamaráde. A já to nepřeskočím. Já nemám. Shit. Já mám záchytný bod. Víte co? Já už vás stopnu, protože už je to opravdu dlouhý, už jsme na 30 minutách. Já vás stopnu a hned budu natáčet další díl, jo, takže se s vámi loučím. Odbírejte můj druhý YouTube channel, Benny Alkido, určitě odkaz bude neurovenou. Ale určitě ho tam dám. Dávejte si lajky na Facebooku u mě, můžete mi dát taky, nebo můžete mě najít taky na Twitteru, na Steamu, nebo se mě můžete na cokoliv zeptat na Ask.fm.
Takže to je asi všechno, určitě mi dejte odběr, budu neskutečně rád a hodně mě to posune k dalšímu tvorbě videí. A určitě mi dávejte lajky dole pod videem, to taky hodně pomáhá. Takže jo, já to tady stopnu, nebo já to tady vypnu, loučím se s vámi a budu natáčet další díl, takže čaute!